trampoty, prasátka Pepy. Strčme ho tam. Dnes je zvláštní den. Pepovi se narodil bratříček. A nosí jméno Omyl. Hele, fotře, můžu si dát lajnu. Toto je tvůj nový Craig House. Podívej se, je nádherný. Kačenky na fent. Ach, skřínka na schovávání drog. Aha, a tolik prostoru. Tady se budou pořádat ty nejlepší párty. Už bych si tu něco šlehla. Za chvíli by měl přijít dealer. To zvoní dealer. Pojďme se všichni společně sfetovat. Dětku, ty máš prachy. Tak si zasněžíme. By the way, je to Bring Your Own Herák akce. Nebo já mám hodně. Už jsem pěkně sjetý. Kde máte buchny? V šuplíku. Tak pojďme na to, podej mi pásek. Mám ještě nějaký tabs, takže to tam střelíme dohromady. Bude to úplně skvělý. Tak na co čekáme? Jupí. Pičo stará, mi to najelo jak kolej, podívej se na sebe.